Takže čočodí, jmeme na tobě TV a vítám vás u dalšího videa. Tak jo, dneska mi napadl takový nápad, protože se objevila na internetu, všude se to šíří, nová aplikace Sarahach. A lidi mi tam psali názory na mě a já jsem jim odpovídal už na Instagram, ale pojďme si to kouknout tady na video a pojďme na to odpovědět. Takže, jinak tohle je úplně nová aplikace, všichni to ikon řeší, nebo teď už tolik ne, protože je 27. už to na Instastories tolik nebývá, ale je to prostě celkem žádná aplikace. Každopádně, mě napadlo to natočit video, tak se na to můžeme pustit a jdeme rovnou do videa. Tak jo, přečteme si první, nejradši bych něco udělala. Super, taky tě mám rád, můžeš mi napsat. Kdy půjdeš na Sokolák, jinak jsi nejlepší youtuber, kterého znám. Kdy půjdu na Sokolák, hele nevím, asi nevím, jak se mi bude chtít. Děkuju moc. Máš holku? Ne. Miluji tě, super. Jo, ok, miluji tě. Jako třikrát napsat, miluji tě, fajné. Pak, jsi mega píčus, ale zároveň jsi někdy v pohodě a tak. A ty asi neumíš gramatiku, ty zmrde. Ale myslím si, že tě hejtí až moc lidí, aby si poznal, kdo to psal. Bo to vidíme se pětkrát. Jo. Nice. Ok. Nevíš, jestli máš holku, co to je jako? Neměj holku, já tě chci. Ok. A to by někdo na A. Máš rád někoho, koho znáš jen přes mobil? No, jenom jako prostě ty lidi, co jsou mi přijou fajn, tak si s nima píšu, ej, a chtěl bych si jít někdy ven, ale víš co. Ahoj, hraješ ještě Minecraft? Minecraft. Minecraft už nehraju, fakt ne. Jenom na streamech, když taky streamu, což už skoro není, takže tak. Blondýny, kvé brunety, nebo něco mezi tím. Hele, mě to je tak nějak jedno, já vlasy neřeším. Dobrý, teď to přeskočíme. Miluješ někoho? Ne. Jsem mega moc ráda, že se známe, love you. Ok, nevím, kdo seš, můžeš mi napsat na Messenger, na Facebooku, fanpage, na Instagram. Nevím kam všem, můžeš jít na Twitter, na kterým jsem neaktivní. Takže tak. Máš mě rád? Já vím, že jo. Jo, mám všechny rád, mám vás všechny rád. Děláš mě za to? Dobrý. No tak moc, super. Tak co Denisa? Hele, Denisa, proč Denisa do... Máš mě rád? Jasný, mám rád všechny. Co se mám tě ráda? Děkuju, já tebe taky, mám tě ráda, tebe taky. Jsi strašně moc hezký kluk, od pohledu jsi sympatický kluk. Děkuju moc. Ty kokos, jako tady ta aplikace, co se rozjela po celém Instagramu, celý Instagram to tam nejvíc hrotil, tak mě se tak moc to... Neznám, to je jedno. Líbí se ti někdo z tvojí třídy? Líbí se ti někdo z vedlejší třídy, jestli to chápeš, jak to myslím? Ze třídy nevím a z vedlejší už vůbec ne. Mám tě strašně moc ráda, ale myslím si, že ti to je teďka úplně jedno. Jsi strašně moc krásný, sympatický, vtipný a chytrý. Moje srdce máš jenom pro jednu a já to nejsem. A nikdy nezapomenu na to, co jsi mi někdy napsal. Podepisovat se nebudu, stejně ví, kdo to psal. Ok, děkuju moc. Jsi strašně super, já mám tě hrozně ráda, děkuju, já mám taky všechny hrozně rád. Ok, miluju tě, ale bojím si ti to říct, mám ti to říct, jasně, klidně mi to řekni, že to vadit nebude. Radši holka s modrýma, nebo hnědýma očima. Hele, já oči, nebo oči a vlasy. V tom nehrajou roli, hraje hlavně povaha, že jo. No čustí k secretovi. Asi víš, kdo jsem, ne? Jo, jsi super kluk a jo, celkem tě mám ráda. Děkuju moc. Dary tobě, dar. Máš někoho? Ne? Azar. Mám na tobě hrozný crunch? Super. Já bych si odpučněnou okulku do píči, co to je za otázku. Máš mě rád, jo, mám tě rád. Čus, zdar. Kdy bude 1000 subs? Nevím, až to hypne na liter subs.
chtěl bys někoho, koho neznáš osobně poznat, jo, typa, nevím, čí dobrý, jo. Tak jo, další, chtěl bys někoho, koho neznáš osobně poznat osobně? What the fuck? Označek. Označovat je nebudu. Ale pár lidí je takovej, jaký bych chtěl poznat to. Takže tak. Tak jo, tady to je všechno z tohle videa. Já doufám, že se vám tohle video z aplikace Sarahach líbilo. A budu moc rád, když mi dáte like, odběr a nebo budete sdílet. A musíme hypnout to těch 1000 odběratelů, hej, mám vymyšlený speciál, ale tomu se asi nikdy nedostane. To je jedno, děkuju moc, mějte se a zdar.